Skalka Family Park, to je příjemné, zábavné dopoledne. Je to spousta atrakcí, které jsou naprosto pro děti bezpečné. Velmi chutné jídlo, kdy vám nikdy nebude kručet v břiše. A hlavně spoustu usměvavého personálu, který se na vás vždy upřímně těší. A hlavně si užijete Skalka Family Park za každého počasí. Koho zajímá tvůj názor? Karle, pojď ještě jednou.